Dobrý den, jsou tu odpolední televizní noviny, vítejte u nich. Odešla legenda českého divadla a filmu Josef Abrham, nositel ceny Thálie a Českého lva, zemřel ve věku 82 let. Ve věku 82 let zemřela česká herecká legenda Josef Abrham. Během své kariéry stvárnil desítky nezapomenutelných rolí. Zemřel po dlouhé nemoci necelý rok po smrti své manželky Libuše Šafránkové. Zlínský rodák Josef Abrham se zapsal do srdcí českých filmových diváků snad každou rolí, kterou hrál. Asi každému se vybaví Abrham v černém fraku z filmu Vrchní prchni. Přitom původně ve filmu ani neměl hrát. No tak kolega, už se vám představil, panstvo. Teď si ještě prohlédněte mě. Zářil ale i v dalších klasikách, jako třeba Kulový blesk, Trhák nebo Marečku, podejte mi pero. Hujerová, manželka. Ale manželka... Já jsem z prvního manželství. Aha, tak prosím vás, aby se dostala na všechny. Kam až sahají Hujerovi? Několik rolí si zahrál i po boku své osudové ženy herečky Libuše Šafránkové, která zemřela loni v červnu. Takový vztah, který měl Pepík s Libuškou, tak to se dalo očekávat, že ona si ho nahoru přivede. Co tohle? Prášky. Víš přece, jak špatně spíš. Na Josefa Abrhama vzpomíná mnoho jeho hereckých kolegů. Podle nich přišel nejen český kinematografický svět o další legendu. Josef byl mimořádně inteligentní herec, člověk s takovou ušlechtilou duší a projevem. Nikdy nenavodil sebe menší konfliktní atmosféru na place. Josef Abrham byl dlouho nemocný. Po smrti Libušky Šafránkové se přestěhoval z vily v pražských Záběhlicích k synovi na Moravu. Zemřel ve věku 82 let, včera v podvečer, údajně ve spánku.